Česká kráč. Patriot. Tomuhle říkám Patriot. Kanada. Bobru přijí na romskou diskotéku. To opravdu je přítel. Ty děti už jsou stejně vytržený z té svojí kultury, kterou měli doma. Prostě nás my jen netráháme, nebereme ze syrský rozkvétající vesnice, bereme je z uprchlických táborů a ze zařízení uprchlických, kde opravdu ty podmínky jsou takové, jaký jsou. To na mě nějaká paní v Ústí nad Labem křičela v tom globusu, u pokladny. Jo. Jste vy ten Miko, co byl v tom? Já jsem si říkal, ty jo, docela hezká ženská, udělám u ní oko. Říkám, no to jsem já. Ona, to jste vy ten vlastizrádce?